To se zas jednou Paklen Trautenberg ládoval nedělním obědem, co mu dobrák Anče navařila, až se mu boule za ušima dělali. Anče! A tak Anče! A tu vás tak cipnout, Jizzy? Což pak se děje? Pošlo mi pivo, nevidíš? A to už mi další. Ale no, pane, to bylo poslední, když pak už jste ráčil všechny sudy vypít. I bys pořád neusrkávala, mohlo tam být ještě jedno. Skoč na Jermark, pro lahový. Ale jedno, pane, vždyť víte, že vždycky všechny lahváče skoupí krkonož. Hybovron, tohle metr. Zase mě ožrala, ale já to tady nenechám. Ko, hejde, sem! Co pak si ráčím na spán přát? Sundejte trakarskudy, ty Anče, skočíš dolů do sklepa, tam leží bedny a bereme sebou. Alo, nekoukejte! Sotva čelátka udělala vše, co jim pán poručil, užehnal přímo do Krakonošova. Je ten Krakonoš. No, nekoukat, zvírat. Onem, onem, onem. Všechny, no, všechny. Dává, tady ještě, Anče, koukej, tady. Tady je další, Anče, onem. No, onem. Kubo, všechno, všechno ven. Píp, píp, Trautenberg, Trautenberg. Krade pivo, krade pivo. Koho jsi viděla, ty práskačko? Píp. No, ale pro jistotu se podívám. Tak ty se, Trautenbergu, opovažuješ krát z mým revíru pivo? To si vypiješ! Tak, pojďte, pojďte, tak, sem, sem, přímo ke mně, tak. Ha, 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 do toho Krakonoše se přechcel. Teď bude suši uvon. Anče, otvírá. Tady ho máte, jedno, pane. Je tam voda. To přece není možný. Tam voda. Šmanko, to je tady taky jenom voda. Mě nechutná moje pivo, Trautenbergu. Neviděl jsem se, že je to tvoje pivo. Nelži. A za trest všechnu tu vodu vypiješ a běda tě, jak ti ještě někdy napadne krást mi pivo. Inu i Trautenberg poznal, že žádná levota nemá na světě dlouhého trvání. Natoč mi další! Ale no, spáně, to bylo poslední, když už jste ráčil všechny vypít. Sudy. Skoč na Jermark pro lahový. Ale jedno, pane, vždyť to víte, že vždycky všechny lahváče skoupí krakonož. Pro ty prázdný bedny, co tam leží? Hau. Je tam voda! Tak, myslíte to ještě jednou? Ještě jednou. Ještě jednou. Jitka tam vykecává, ne? Tady je, šmanko, to je tady jenom taky voda. Teď za trest! Všechno to pivo vy... Všechno ty vole. Ještu želíra! Stop!
si nás znovu, dělej. Máš debilní kava. OK. Jo, tu máme mikrovlnku. Tiše.